ăn cơm đấy mà. Nebo já tady mám Šimonka. A Šimonku, teď mi řekni, co ty zuby. Co? Nechce vyčistit. Budeš si čistit zuby? Jo? My to všechno vidíme. I v pekle, i v nebi. Jo? Ale jinak tady teda jsi strašně šikovný, máme napsáno. Je to tak? Tak vylepšíš jenom ty zuby? Jo? Šimonku, a co dáš tomu Mikulášovi? Co mu dáš? Čeho se zbavíš? Dáš mu toho dudlíka. Ty mi dáš dudlíka, no to je důležitý. Dáš to dudlíka, Mikulášovi? Dáš mi ho, prosím. Tak mi ho dáš. A už nebude Dudu? Ne. Už nebude Dudu? To bude mít jenom mladší bráška, že jo? Tak dáš ho Čertovi? Dáš ho Čertovi nebo Mikulášovi? Nebo Andílkovi? Tak ho dáš mě? Dáš ho Andílkovi, jo? Taky. Nebo ne? Dej Dudu. Ne, ne, jenom malinký. Maminka dá. Tak mi dá. No tak teda si my to tady máme napsaný. A příští rok nám přijde říct, že vůbec už nejdu moc od té doby. Jo? No tak to si šikouka. Tak to si tady teda napíšem, že to příští rok zkontrolujem, jo? Že na to budem koukat. A co vaší? Nejmenší. Ten je nejmenší. Mm-hmm. A Vašíku, ty jsi hodný? Jsi určitě nejhodnější, veď? Co? Všechny kluci jsou hodný, ale mám tady napsáno, že bere sourozencům jídlo z talíře. Fakt? Co kluci, bere vám bráška jídlo? Vždycky snídaní. Jak je to možné? No tak do příštího roku to určitě vylepší, veď? Knedlíky, tak on mi sebere vidličku. No jo, tak on ještě malý, tak ho to musíte naučit. Do příštího roku to určitě vylepší. A Jiříku, tady mám napsal, že jsi strašně šikovný, akorát někdy odmlouváš mamice, je to tak? Co? Takže to vylepšíš, nebudeš odmlouvat, budeš poslouchat mamku, co mamka řekne, jo? No tak teda. Tak si vezmete balíček každý, jo? Od Čerkvíka a od Andílka. A řekneš ještě básničku? A údobnou básničku? Tady má. Mě řekne, prosím tě. No tak jde. Čerky, pekle, ty se radujou, od rána se radujou. Čerky, pekle, ty se radujou, od rána se jenom radujou. Vám čert úplně závodní. To máme skrýnové hrajou. Ok, tak máme trička klubový. Tak za rok se uvidíme, jo? A my to zkontrolujeme, jo? Tak jo. Tak mějte se krásně. Tak děkujeme. Tak jdeme tudy. Tadanou. Tady jdeme tudy. Tudy. Tak papa.